kde můžeš potkat zaklínače v havajské košelu. Kde místo růz má velký zadek a škrábe se na čelu. Kde o piči zbyl už jenom král a trojuhelník duši vám každý přál. Jestli si odběratel nebo dítě zvenku, tak teď se dobře usaď a kdy si strany k venku. A nebo můžeme zase do lesa tady pod nás. A mě tam kázal, odnačil. Letí sem lidi. To vypadá, že sem někdo jde, no. Ale oni to stočí ještě většinou na ten. Snoop Dogga. Na Snoopa. Takže když tady ti to nevypadají, teda, no. Tyvo, to je zrovna další hráč, vole. Jo, jo. Píče, do toho baráku jsem se vyšel, vole, tam brť. Ne. Tady jsou dva, kámo, ještě. Já nemám ještě QR, kámo, vole. Mám. Tady po mně stříláš, ty zmrdě. To je, až jsou v baráku, že? Jo, jo. Tře jsou tady, tře. Jeden dead. Knock. Tam je jaký na hit. Byly moje nervy, kamo, vole. Dobré nervy. Další střelba. Já jsem bez života, měli bychom se dohealovat i trochu. Tady byly malé lékárny, tady byly, tady. Kroky. U mě. Auto bere. Tady v hauzu je. Dva jsou tam. Před tebou. Down. Dobře ty. Ty vole, jsou zvyklí ho zrovna dorážat, vole, a nevyslýchám. Taky. Zvyklí zrovna doklepnout, vole, a nesrat se s nima. Je nahoře, ne? Nebo to ještě nejde? Nikde tady nikoho nevidím, vole. No, do hýlu se zrovna, vidíš tam. Jo, jo. To ti se rád, tady se šlo pak zamrdá. Jo, jo, jo. Ty vole, jo. Hej. Ještě za mnou. Tady je borec. Bereš ho? Tady jsou dva. Jdu. Ještě náboje. Není možné, vole, já jsem ho nemohl trefit, vole. Tady si pober šíldy. Tady další. Ještě tam je jeden, ano. Za 30. Venku. On zrhá. On zrhá ten kokot. Zabij ho. Volum pláčí. Ty hajzle. Do těch nábojů tady si poměrně málo, bych řekl. Nemám nic, vole. Mám tu do solutku, mám 33. D.
Do blokovnice 19 a to je všecko. Tak já to nejsou vám moc lepší. Hej, jde si, tady, jdeš doleva. Ty tě ne, já hned za tebou dojedu. Já jdu prohledat ani ten barák, no. Co to máš, hráča? Je mrtvý už. Vole. Nahoře. Ještě jedna truhla. Tak jo, no. Jak říkáš. Tak asi jdem, no. Někam. Dobře, no. Jdem přes nůba. Ty měl jsi nůba. Tam bude nějaká řežba aspoň. On ještě žije, kamo. Asi bych se přestal jako, je tady někde přes lékárna. Nevím. Tady, tady dole bývá. To tady nic není, aha. Musíš se přeslet. Já vím. Tady jo, tady dole. Tady je. Ty jdeš po nich. Tak si na ten. Čím? Já nevím. Dobrá broka. Jo, suvem. No co, já mám ten. Tam. Mám si tu kartu. Kde je? Jo, mám. Jo, vidíš to. A furt po nějaké střílejí, takže tady někdo bude. To tady podáme, kde jsou kroky. Jo, tady je. Dostal za 104. Dada! Jdem do toho trezoru. Jo, můžem. Jo, tady je v tém zprostředu je těch shieldů, ty vole, jak na mrdákama. Kde? Mhm.
Snipe může být. Kdybych bral nějakou si to něco. Tady jsou ty bloky, tady ty jebu. Granáty taky jebu. Jsou náboje. Černé kusy, úplně bych bral, kurva, jsem ještě žádnou nenašel. Nejdeš si typu tak něho označ. Jasné. Bazooka. Jo, rotačák. Rotačák je hustý. Máš nějaké lékárny u sebe nebo něco? Mám 3 velké shieldy. Já mám taky 3 velké shieldy. Čistka. Zóna, kamo. Mhm. Padáme. Tady je vrtulník. Jsme v klidu. Pojď. Leď. No. Borci taky byli ve vrtulníku. A týpek jich trefil. Týpek jich trefil tým. RPGčkem. Ne. Ti granátem tam přišli. Je to kurva, jo, jo. Dolů, kamo! Jedu. Ty vole, pojď pryč. Tyvo, tady, kamo. Tady další, za nama. Já je vidím, no. Knock. To jsme se dostali kam si do řidi, vole. Máli do snipů, vole, bacha na to, kamo. Nahoře. Tahni se. A to jsou ti. Bacha, už jdu zleva, ej. Jedni jdu aj zleva. Kam jdeme? Slide. Jdeme na nich. Piče, jdem do kopečka, kámo. Tady na vrch, ne? Tady další, tady. Jdeš tam za něma. Ne, kao. 116. No, tam jsou tam nahoře, kao. Já vím, no, tam se úplně jako nedostaneme. Můžeme po slidu jít maximálně. Bacha. Nahoře.
snajpa. Jak to s tebou vypadá? Já jsem, nevím, kam chceš jít? Chceš jít slidem? Asi jo, ty vole, nic jiného nám nezbude. Jdu tam. Ty vole, jsi mě zhodil. Ty vole, mě zestřelil s tama. Bacha, svítí. Ale to umím taky. Ty jsou tam dobře za kampění, kamo. Pojďme. Jeden, ano. Ty vole, mě přijel ten buzzer nad vole autem. A mě trefil. Ještě nám tu nechali vrtulník v dobrém stavu. Hej, tady je... Toto. Já nepotřebuju tam nic, kámo. Za tu bloku máš? Mám tu útok, mám... Jak se tam říká? Tu automatickou útoku. Ano, hej, tady je ten Kalašnikov. Mám fialovou. Mám Eminemový ten. Tady je Scar. Zlatý ještě. Jo, jenom že za co, vole, já mám ten Snoop Doggy samopal, vole, a Eminemový minigun. Chcou dohealovat, kamo. No, a co potřebuješ? Lajkárnu jsem chtěl, tady to, tady, to nemám, tady mrdat. Tady dolů se jdu podívat. Jo, tam toho bude. Já vezmu vrtulník a budu tě hlídat. Nebo na to seri. Je tady lajkárna. Já jsou... Jsou tři, je tady velký shield. Jo, dobré, tak já ho veznu, velký shield veznu. Já si nechám ty dvě lékárny teda. A lékárny chceš... veznu teda. Mám ti hodit jednu? Ne, mě chybí, prosím tě, 7%, tak vyjdu. Ty vole, to jsme se dostali ty dobré řežby, že? Tomu... Dobrá řežba, no, teď byla. Slidem, jedem. Počkej, jak to tam vypadá, spíš tady. Se dívám. Na 100! U stromu. Sudown, kam jsem stále kde byl. On mě jako nezachrání ten... Boťák. Jdu pro tebe. No. Ty piči, to bylo teda záhl. To je škoda, že ten Snoop Dogg neléčí. Ne. Oni jen dělají kárnu, no. Jo, můžeš, dík. Ale než to po mně stříhal snipů, vole. Jo, on to stříhal v dálce. Já jsem bych tam dobře vykiloval, tam nějaké zlaté pičeviny z nich vypadly, jdu se tam podívat. Stříhal by shieldy. Jo, tak to jsme dva. Tady jsou velké. Bacha. A tady ještě jeden velký. Na, kde jsi? Líce za plotem.
Mám jeden shield velký. Dobrý si. Co máš ty? Já nic. Já vím ho, já jdu proti lékárně. Nebo tam byla myslím jedna lékárna. Tady je další, tady je další, tady je. Ty pičom po mě střílá ten buzzerant. Odkud to je? Jde. Au. Z vrchu ne? A jo, jo, vole. Dostal jsi to? Ano. Už ho vidím. Typoval jsem dostal taky. On je dobrý střelec. Už ho vidím. Označ ho. Tam. Tady. Jo, vidím. Jsem dobře za kamení. Knock 240. Hovno. Jdeme do nich. Jak to? Kamu, já se tam nedostanu, já nemám ten. Grappler. Piča, jsou dole, dole. Stáhni se, je to tam, vole. Dobré. Ty můžeš pochat zaklínače, jak šije košele. Ty mistr Rusí zavináče a má tě u prdele. Kde Ariana sítně zvedá nadarmo, tohle to ti nikdo nedá zadarmo. Jestli jsi odběratel nebo dítě zvenku, tak teď se dobře usaď a dej si srnek venku. Kde můžeš potkat zaklínače, jak šije košele? Kde mistr Rusí zavináče a má tě u prdele? Kde Ariana sukně zvedá nadarmo, tohle to ti nikdo nedá zadarmo. Jestli jsi odběratel nebo dítě zvenku, tak teď se dobře usaď a dnej si strnek venku. Kde můžeš potkat zaklínače v havajské košelu, kde mistr Rus má velký zadek a škrábe se na čelu, kde ho piče zbyl už jenom král a trojuhelník duši vám každý přál. Kde jste si odběratel nebo dítě zvenku, tak teď se dobře usaď a měj si splenek venku. Kde můžeš potkat zaklínače v havajské košelu, kde mistr Rus má velký zadek a škrábe se na čelu, kde o piči zbyl už jenom král a trojuhelník v duši vám každý přál. Jestli jsi odběratel nebo dítě zvenku, tak teď se dobře usaď a kdy jsi srnek venku.